Teda. Ano, to jsou větá dívající. Víš, až to v podstatě času. Kolik máš tej vody? Mě nemáš, jestli něco zbyde. Ukaž, já ti unaliju. Vyzmívaj ti. No trochu. Dej sem trávu, vytáhni si. No, dost, stačí. Martine. Co jak to zelé unaliju? Však ty jsem ti to vrátil. Tak na zdraví, ať nám to dobrý posun. Počkej, toto si bereme nebo ne? Já si to beru, proč co na ten? S tím budeš se jest? Co to ložíme, to razem. To dám ďarit. Proč to ďarit, ne? Tak to položíme. Můžeme nohat za jen potom, ne? Tak se ještě uvidíme. No má to. No má trošku hodně. Ještě Jura donese. Ještě Jura donese. Tak hodí nám uleju. Vlapi, chcete vodu? Ano. Tady mají uleju. Ano, vidíš, tady. Trošku mě tam jenom srpníte. Ale nevím, jestli nám to bude svět trochu pohrad se tím všeče. Co to máš za vodu? Nemáš to nějakou... Martin, nemáš ukaba? Není to nějaká radiaktivní? Martine. Mám, já mám. On už víš, aby nás to dáš. Nejdali, nejde, bych si měl vzal sami, co si měl. Pojď to kopu tady do stánku, je to ten. Ne. Já, pane starosto, čekám na to, že neodpovíte. Ano, nevím tak co, ale... Jsem dostal s to mailem. Co? Poslouchá se včera, došel do jeho večer pozdě, takže... Dneska se, jo, buďte hodný, jo? Děkuji. To natáčem, ale... To je pan starosta Suchova jináč. Kde máš kosu, pane starosta? Jen chodí dnes kosou? Další rok. Pan Okenka, starosta Nové Lhoty, nemá kosu tento rok. Dobrý den, pane starosta. Jak to hned točíte? Cože? Jako dneska nebudete kosit? Já se jdu zase strapnit s tou kosou. Já už používám křovák. Kosu ani nemám, králíku nemám, nic nemám. Modernější, že? Aniška nebude čas. Vaše cena. Starostka z obce Louka, Louka má chlapi, kteří sečí louky. Jo. Jako, jdu to jen zkontrolovat. Aha. A pozbudit naše kolegy. Potom mě pošli ten materiál, co tak zpracováváš. Jo.